Co pak ty to necítíš? Co mám cítit? Smrt. Něco se stane, Týno. Něco hrozně zlýho, čím se všechno změní. Vážně jsi to nerozmyslel? Promyslel jsem to celou noc. Vím přesně, co jí řeknu, aby mě poslechla a odjela se mnou. A když tě stejně odmítne? Pak budu potřebovat tvoji pomoc, protože ji odsud otáhnu třeba násilím. Ne, dělám se srandu, to se nestane. Nepřišel jsem se hádat, přišel jsem ti všechno vysvětlit. Mohla bys mi prosím ještě jednou naposledy uvěřit. Já tě pořád miluju, Týno. A já ti to nikdy neodpustím. Já zůstanu tady s Týnou, i když se jí to nelíbí. Běto, já vím, že tě to mrzí. Ale já jsem Janka před Predragem několikrát varovala, říkala jsem mu, že se mu to vymstí a on neposlouchal. Za chyby se holt platí. Janek zbořil všechno, co mezi náma bylo, tohle se odpustit nedá. V tom případě musím odjet, protože nechci nikoho ohrozit. Já jsem přijel sem, aby ty řekl, že ji zabiju. Až zabiji ji, tak přijdu a zabiji tebe, dokončím tě. Johnny, jste v pořádku? Predrag jel za Jankem a za Týnou, volejte jim, musíme je varovat, rychle. No jo, jo, sakra. Janku, jdeme! Ty ho necháš na pokoji. A od začátku mě varovala, že s tebou žádný kšefty nemám dělat. A měla pravdu. A chceš někoho zabít, tak zapni je. Jak si přeješ, Janku, ale počítaj s tím, že ona skončí taky. Tím si nejsem tak jistá. Podhoď tu zbraň, Predragu. Miluju tě, Týno. Střelí! S bojem, Týno. Told me I should take caution when it comes to love. I did. Tell them all I know now.